Přestože jsou prázdniny, tak v mnoha městských základních i mateřských školách panuje intenzivní ruch. Důvodem jsou opravy, které město tradičně během prázdninových měsíců realizuje. Letos to budou rekonstrukce za více než 26 milionů korun. Největší opravou projde například bazén v základní škole ve Števcově ulici. Je to v částce zhruba 7,5 milionu korun. Bazén bude plně funkční, nově zrekonstruován, čili to je pro nás největší prázdninová investice teďka, kterou do škol vkládáme. Opravuje se také třeba střecha ve škole ve Svobodných dvorech i ve školce v ulici na Byřičce. Několik hradeckých škol bude mít také nové sociální zázemí, podlahy nebo kotelnu. Na několika hradeckých školách pracují i podlaháři, kteří vymění ve vybraných třídách PVC. Co se týká těch velkých oprav a investičních záležitostí, tak každoročně do budžetu plánujeme 25 milionů korun, kterými disponují technické služby a oni potom tyto akce organizují. Podařilo se nám v minulém roce zvýšit tuto částku vlastně až na 37 milionů. Já doufám, že se nám to povede i v dalších letech, protože vím, že školy nejsou úplně v utěšeném stavu. Takže během toho roku se opravuje a dělá prostě cokoliv, co je možné, co je třeba, abychom školy do pořádku dali. Potřebná údržba i opravy školských budov se tradičně plánují na prázdninové měsíce, kdy jsou školy prázdné a nekomplikují tak jejich provoz v běžném školním roce.